děvča, švarné děvča, hlava bolí. Ej, pod komínom vatra horí. Švarné děvča, hlava bolí. Prečovíju, prečovíju, nebolila. Prečovíju, prečovíju, nebolila. Moje prečovíju, nebolila. Já budu na celé večer zahrela. Ej, prečovíju, Takže... Podařilo se. Uděláme si selfiečko. Ještě tam foukni. Tak, selfiečko. Toho. Ano, dva Valaši rozdělávali oheň z podsení. Jo. Tak. Vypadá to dobře. Vypadá, že je to dobře. Výborně. Tak, a dajte. Moment tam je, a to je důležitý. Babienko, pojďte, můžete pojet z buchty.